Já jsem zase prvá strana letěla menší úraz ve fitku, kde se mi posunul obratel. Wakey, wakey! Hola, vítejte u nového videa a tohle bude náš reset do nového roku, i když už je skoro únor, ale leden se moc nepočítá, to je takovej můj zkušební jako měsíc, bych řekla. Protože ten vždycky totálně ho pokazím, i když to je můj narozeninový měsíc. Je, měla jsem narozeniny, by the way, je mi 24. 24. To nedává smysl, to reálně nedává smysl. Nevypadám na 24, já se to vypadám na 20. Chápete? It's crazy. Anyways, důvod tohohle videa je, že jsem strašně líná a hrozně neodhodlaná sama se donutit nějak začít trošku makat na sobě zase, protože jakoby nějaký lidi mi psali, že jsem hrozně přibyla a takhle. Já jsem si toho všimla, lidi, já mám zrcadlo taky a vím to, ale jako abych pravdu řekla, byla jsem extrémně líná a je to všechno moje chyba, to není prostě jako, že bych to na něco mohla svádět nebo mít nějaký výmluvy, prostě ne, byla jsem líná, prokrastinovala jsem a nechtělo se mi. A přitom jako mi přijde, že tolik jako nejím, jenom prostě mám nulový pohyb, jo? Nulový. Já budu ráda, že mám 3000 kroků za ten den, takže je to fakt jako blbý. A ještě k tomu teď, jak jsou ty body mrazu, tak to je úplně to počasí, mě ještě víc demotivuje. Ale rozhodla jsem se, že natočím video, protože s tím namotivuju sebe a možná tím namotivuju i vás. Takže jsem přemýšlela, že tohle udělám takové jako týdenní video, což jsem v životě nedělala. Já vždycky dělám denní, protože toho natáčím strašně moc a nemám filtr, takže nevím, co mám a nemám natáčet, ale udělám z toho nějaký jako prostě týdenní video, kde jako se budu snažit cvičit a budu se snažit vařit, že nebudu jíst tolik doma, ale nejvíc crazy je, že vlastně teďka tenhle ten týden, co natáčím, tak vlastně dávají prostřeno, kde jsem byla. And it's so crazy. A já jsem to dokonce i jako natáčela, ale nedokončila jsem to. Natočila jsem podle mě půlku toho týdne, takže mi napište, kdybyste to chtěli, já to vydám. Je to fakt jako, není to dobrý, jakože není to dobře rozkouskovaný. Takže mi dejte vědět, byl by z toho chaos, jako abyste očekávali. A no, takže z toho mám fakt radost. Ale anyway, zpátky k harmonogramu tohohle videa. Já jsem si koupila od Lery její jako cvičící nebo jakoby program na držení těla, protože to potřebuju a hlavně teď v zimě mě ještě víc bolej záda, protože jsem vlastně, pokud nevíte, já jsem měla v roce 2019 menší úraz ve fitku, kde se mi posunul obratel dovnitř a vlastně mě bolí záda občas, chodila jsem na rehabilitace půl roku a prostě vždycky v zimě mě začnou bolet víc ty záda. Nevím, čím to je, možná stuhlýma svalama, I have no idea. Ale tak, moje novoroční předsevzetí, což já jako ani nevím, jestli bych si měla dávat, protože se nechci zklamat, já jsem si ještě neuměla ani obličej. Tak já to takhle otřu nahoru, abych neplýtvala krémem, jo, protože, já jsem vám říct, že moje novoroční předsevzetí je fakt jako jednoduchý. Chci prostě samozřejmě klasika být úspěšná, blablabla, ale ohledně mého zdraví, tak si chci fakt zbalancovat svůj život, což říkám teda každý rok a nikdy se to nepovede, ale třeba 2024 je můj rok. Protože je to můj rok, protože já jsem se narodila 2000 a v lunárním vlastně znamení, nebo jakoby ve vietnamských znamení, tak se ty znamení rotujou každých 12 let. Takže moje znamení je drak a drak je teda každých 12 let, takže 2012 byl drak a teďka 2024 je drak. Protože je to můj rok. It's my year. Takže to musí být můj rok a musím konečně udělat tu změnu. Je mi 24, sakra. Já jsem dospělá. Jakože já vím, že jsem dospělá od 18, ale 24, to už zní fakt strašně staře. Jakože to zní jako člověk, který by měl mít věci už jako vymyšlený a jako, nevím, jako pohromadě zorganizovaný a tak, a já jsem přesný opak. Takže vy mě držíte prostě, abych to fakt udělala. Zodpovědnost držím díky vám. Dneska
jsem si řekla, já nevím, jestli si napíšu nějaký plán nebo ne, ale já jsem neřekla ani to předsevzetí, já jsem zase mlela 5. přes 9. No nic, moje nový předsevzetí je prostě mít balancovaný život a pravidelně nějak jako cvičit, nemusím cvičit každý den, ale prostě pravidelně a zkusím vám fotit třeba progresový fotky, jako já nevím, já nejsem úplně fitness člověk teďka, jíst jako poměrně zdravě, ale vařit si, nejíst tolik venku, takže harmonogram na dnešek je, že si chci dát snídaní nejdřív, pak si půjdu zacvičit jako nějaký taneční videa, já vůbec nevím, co mám vybrat. Něco vybereme jednoduchého, protože jsem fakt dlouho necvičila a nechci se zabít. Chci udělat jedno video na břicho, to už jsou dvě. A pak si dám to jedno video na to držení těla, co mi vlastně posílala Lera, protože potřebuju každou pomoc, která prostě je. A to je ono, that's it. A uvidíme, co budu dělat zítra, jestli se donutím. Musím začít chodit spát brzo, i to chci taky, spát aspoň 6 hodin minimálně, protože to je u mě hrozný problém. Já spím třeba max a to je fakt blbý, takže musím začít chodit spát brzo a vstávat brzo, co já. Na to se fakt těším, musím dneska udělat hodně věcí, musím se učit ještě. Dneska je úterý, tak to uděláme od úterý do úterý, tohle video. We will see, my to zvládnu. Musím se fakt donutit, vy jste jediná moje motivace. Disciplína, vy jste jediná moje disciplína, protože moje sebedisciplína... Nula. Převlíkla jsem se do sportovního. I hate it, jak v tom vypadám, ale to nevadí. Mně přijde, že vždycky jsem prokrastinovala, protože tady mám takovej bordel. Vzhledem tomu, že tady mám 50 mikin mého merče, který rozdávám. A pokud jste žádné nedostali, protože jsem dělala giveaway na Instagramu, tak to tam sledujte. A brzo bude nový merch, tak se na něj těšte a ten bude úplně top strop kvalita. Sice bude malinko dražší, tak doufám, že mě za to budete soudit, ale prostě chci to fakt kvalitní a chci něco, co budu nosit s pýchou, prostě úplně jako pyšná, takže jsem do toho prostě zainvestovala víc a z důvodu je to prostě trošku dražší, takže tak. Tady mám teda prostě bordel, nemám tady moc místa jako na nic, proto jsem podle mě byla taková trošku demotivovaná, ale to jsou výmluvy, samozřejmě, takže jdem na to, jdeme cvičit, nemám na výběr, jdu si najít něco na YouTube. Vidíte tohleto? Takhle to tam za to. Ale víte co, já se za to jako nestydím, prostě mi to už jenom vadí, jo, jakože nestydíte se vůbec za své těla a tak prostě jak vypadají, jako tady prostě mám větší ruce a takhle než dřív a jenom mi to vadí, já se za to nestydím, prostě vím, jak vypadám a tak. Later, jdeme najít nějaký videjko, udělám, já nevím, jestli jste dřív jako, nebo já nevím, kolik vám je, jo, takže, ale já dřív, když jsem byla menší a cvičila jsem během covidu, nebo ještě jako předtím, tak jsem koukala na jednoho týpka, jako Marshall se jmenoval, a dělal prostě dance cardio. Takže já chci prostě udělat dance cardio, prostě workout, dvě videa třeba, že ty mě strašně baví. To je on. To je on, to je Marshall. Milo, jdeš se mnou cvičit snad? Asi ne. Takže to je prostě on, který dělá dance workout, anebo prostě vezmu most fun 15 minute dance cardio fitness workout ever. Tady jsem našla, jo. Takže to zkusíme. To bude takovej fail. Já se zblázním a vy mě u toho uvidíte ještě cvičit. To bude blbý, to bude blbý. Maximální krytí. To je, když nemáte YouTube Premium. Alright, hey girls, welcome to a 12 minute cardio blast. Oh, ta hudba! To mě nebaví, já jsem chtěla, ne, já jdu na tom toho druhého. Marshall je lepší, to je až moc trapný na mě. Marshall je mnohem lepší. Mne se The Fitness Marshall. We are doing a 30 minute Booty Army Fitness Marshall live stream experience extravaganza. To nedám, to nepřežiju. We hope that we can make working out movie. Já se moc stydím před váma, takže až budu hotová, tak vám dám update. Ještě jsem si zapomněla vzít hodinky a pokud to není na hodinkách, tak se to nepočítá prostě. Ne, kecám, já už jsem je dlouho nenosila, ale prostě jdu si zapnout tady workout, jo, jdu si zapnout cardio, let's go.
před váma tancovat? To je bad. To je bad bad. Už je docela začíná bavit. Tady cvičím a měla jsem pauzu a prostě Kiwi tady na mě takhle kouká, jak cvičím. Já jsem tak dlouho necvičila, ale tak dlouho. To bylo tak dobrý, až... už ani nevím, co jsem chtěla říct. To bylo tak dlouhý, až mi z toho teče z nosu. Se mi potí i nos normálně. Kardio máme za sebou, jdu dělat břicho. Let's do this. Vůbec se mi nechce. Břicho dám maximálně na 10 minut. To je jako fakt deal, nedám. Omlouvám se, jestli to někdo zvládne, ten líp než já. Dost pravděpodobně, ale jdu si vybrat nějaký břicho. Lehký, beginner břicho. Jdem na to. Já si udělám jenom screenshot, abych vám ukázala jenom, co jsem dělala, abyste si to když tak zkusili taky, ale prosím, nejsem žádný fitnessák. Je to dost vidět, jo? Takže, ježiši, jo, tohle miluju. Tohle je moje oblíbený video, je to od MadFit, já vám udělám taky screenshot na to. Je to prostě fakt, tohle je nejlepší ab workout ever, fakt jako nejlepší. Já úplně si pamatuju, když byl covid, cvičila každý den a jestli jste mě sledovali, tak jsem vám dokonce dávala i jako videa, který dávám na strčka, který cvičím. Kde byly ty časy, jsem měla třeba o 15 kilo míň. Jdem na to. To bude zabiják, lidi, to bude trapné. I'm dead. Rozhodně jsem to nezabila, spíš to zabilo mě. Čekala jsem to možná horší, nevím, co jsem očekávala úplně. Rozhodně to nebylo tohle, potřebuji na depilaci. I'm so dead. Chtěla jsem se jít ještě protáhnout, ale za pár minut má přijít moje kamarádka, ale udělám si asi jídlo. Holy crap. Ale jako docela mě to zabilo, já vím, že to bude dobrý. Ono nejhorší je prostě jenom začít. To je prostě to největší peklo, začít. Ale když už půjdete jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, tak už se dostanete do té rutiny a to mnohem lepší. Takže jestli chcete, můžete začít se mnou. Skoro 300 kalorií, to jo. To je víc než na můj předešlý týden, bo to je tak smutný. Přemýšlím, že se možná protáhnu až večer, uvidíme. Takže momentálně si dělám snídaní, ale moje snídaně je bún čaj. To je vietnamské jídlo. Je to jakoby, kdybyste to jedli podle mě třeba k večeři nebo k obědu, ale u nás si všechno vždycky. Prostě snídaně, večeře, oběd, všechno stejný. My to nerozdělujeme úplně jako na snídaní a já nevím, jak to mám vysvětlit. Třeba fočko se převážně jí jako snídaňové jídlo, ale tady se to jí jako oběd nebo večeře, takže... Já vám musím ukázat můj nový hrnek, já nevím, jsem vám ukazovala, ale... Koukejte na můj hrnek! It's so cute, to jsem dělala já. A tady jsem si udělala srdíčko, tady jsem si podepsala a napsala jsem, kdy jsem ho udělala. A dělala jsem ho na moje narosky. Tady mám napsaný I love you. A tady mám napsaný stay hydrated, bitch. Takže já, aby si udělat čajk. Měla jsem dneska se jít učit jako to, ale už to asi nestíhám, protože už je 1 hodina, musím ještě uklidit a v 6 musím být u rodičů, protože budeme spolu koukat na prostřeno tenhle celý týden, takže to aspoň taky uvidíte. A možná bych si mohla dát to držení těla se ségrou, ona by to podle mě ocenila. Takže údle mám už ohřátý a jsou úplně hezky měkounký, takže do toho si dáme salát, to se jí se salátem a s koriandrem. Jenom tyhle listy já nejím, to jsou takový nic moc pro mě, ale jinak zbytek jím a to si asi dám dneska celý. Stejně už nemám další porci. Maso už mám skoro hotový, to slyšíte to hučení. Není to úplně nejzdravější, ale řekla bych, že to není mekáč, aspoň. It's so good. Slibuju vám, že jestli nemáte airfryer, tak to je nejlepší kamarád. Maso je jak nový. To je moje jídlo. Já vím, že to vypadá jak gigantická porce, ale prostě je tam ten salát a it's delicious. Tak a tady máme takovou rybí omáčku a ta tam je z mrkví a s takovou, nevím co to je, mrkev a něco. Máme to tady. Mám z toho úplně radost. Krása! Chtěla jsem vám jenom říct jako tímhletím, že prostě jo, začínám cvičit a chci zase jako se dostat do formy trošku, anebo jako trošku zhubnout a zpevnit tělo, ale prostě balance. Nechci hnedka jíst jenom saláty, nebo prostě
nedopřát si dobrý jídlo nebo něco, protože prostě balanc a chci to udržet dlouho, takže se nenuďte prostě, když začnete cvičit, nemusíte hnedka být fitness guru nebo úplný totální gym rati, nevím, jak vám to mám myslet, ale prostě, když něco začnete dělat, nemusíte v tom být hnedka profíci. You know what I mean? Protože já jsem dřív hrozně, když jsem začala cvičit, musela jsem hnedka vážit jídlo, chodit 5x týdně do fitka a musela jsem všechno dělat dokonale, i kdybych cvičila už 10 let prostě. A takhle to není. Začínáte pomalu a je to v pohodě, že začínáte pomalu, nemusíte být hnedka ve všem dobrý, ale hlavně je, že prostě se snaží. You know? Takže si dopřeju dobrý bunča. OK? Dobrou chuť. A jdu koukat na seriál. Možná už jsem zjistila, z čeho jsem tolik přibrala teďka. Protože já miluju dezerty. Já prostě po každém slaném jídle si musím nutně dát dezert. Prostě můj dezert bylo vždycky miska mysli s mlíkem. A prostě to mysli, to není zdravý mysli. To je prostě mysli od MK, který je plný cukru a tak. A s kouskama čokolády. Yeah. Takže to jsem vždycky jedla jednu misku prostě pod plným jídle. Takže si myslím, že jsem to udělala jako blbě, ale jakože prostě postupně se budu zlepšovat. Třeba teďka si dávám hroznový víno a zítra si můžu dát mysli, ale it's okay, you know? A mám tady čajíček a ovoce, můj dezertík, udělám si klídeček, pak budu uklízet a musím se nastavit dobře, abych byla produktivní. Protože jako já jsem si uvědomila, když vy nemáte žádný pohyb a prostě nic neděláte, tak je jednodušší ještě nic víc, jakože víc nic nedělat. Víte co, jakože prostě když jste už líní koukat na tu telku, tak už na ní prostě koukat budete, už se vám nikam nechce. Nechcete jít ven s kamarádama, nechcete jít nikam, prostě nic. Ale hnedka jak se prostě vstanete a začnete něco dělat, tak už to postupně začne rolovat ta produktivita. You know? Does it make sense? Am I making shit up? Anyways, mamka mi koupila nějaký extrémně drahý hroznový víno v Sapě. A myslela jsem si, že řekne, že bylo ve slevě, ale ono, jedna obrovská, takovýhle pytel tam byl, plnej vína. 220 korun za tohle, ale ten crunch, worth it, koukejte. Sorry. A jsou crunchy. Pokračování. Musím se objednat k zubaři, protože mě studí hrozně zuby. A není to normální. Nejhorší je, že prostě soukromí kliniky jsou vždycky nejrychlejší. Ale taky... Ne. To je blbý. Dobrý den, tady Tranová. Ale prosím, hezky jde vám přijdu. Naschle. To bylo rychlý. Tak, momentálně jsem u rodičů. Slíbila jsem Angie, že spolu budeme cvičit jakoby takovýto držení těla, jak jsem vám říkala. Ale koukejte, já přijdu domů a ona spí. Ona spínká. Ale já jsem přišla k rodičům hlavně, protože spolu budeme koukat na Prstena a na další díl. Dneska je tady až, takže jsem na to mega zvědavá. Jdeme probudit Angie. Myslím, že stačil nap. Wakey, wakey. Tak asi nestává. Tak jo, trvalo mi hodinu se teďka odhodlat, ale jdu na to. Točím tohle video, tak na to musím jít a prostě chci být zase sebevědomá a všechno. A to, že vypadáte jako já, to prostě nejde o to. Prostě já se necítím dobře ve svém těle teďka a nevadí mi, že jsem prostě větší, jenom já se necítím dobře prostě, když mám na sobě to oblečení a takhle. To je jediný důvod. Jdem na to. Kdybych prostě měla všude rozloženou tu váhu a bylo by to rovnoměrný, tak mi to nějak nevá. Ale prostě já mám malý nohy, jo, kotníky jak moje zápěstí skoro, prostě a tak. A pak nahoře, jo. A já vím, že nejsem jako obézní nebo tak, ale mohlo by to být lepší. A vím, že to bylo lepší, protože jestli jste mě sledovali, když jsem byla minulý rok v New Yorku, jakože ve škole, tak jsem strašně zhubla, nebo jakoby začala jsem být strašně fit, protože jsem chodila furt běhat a cvičila jsem na intru a takhle, takže to bylo prostě dobrý. A teďka jsem prostě líná prdel a nechce se mi nic dělat. A to mi na tom vadí, že prostě mě už ani nebaví ten pohyb, you know? A já chci, aby mě zase bavil pohyb. Takže už jsem dneska cvičila. Nejradši bych chtěla cvičit znova, ale moderovat to musím. Ne moderovat, to je anglicky. Balancovat to musíme. Nesmím začít hnedka z hurta, jak jsem vám to říkala. Takže dneska prostě jsem dělala kardio pro největší začátek.
začátečníky ever a dělala jsem břicho, tak jako na půl, protože to bolelo. A denně dělat to držení těla, protože to je taky důležitý, což jsem si dřív neuvědomila, že jsem se neprotahovala a mohlo by mi to i pomoct, odvodnit a tak. A jdem na to. Potřebujete válec, já jsem si měla koupit hladký, koupila jsem si tenhle, pěkně to bolí. Ale doufám, že to bude prostě jako lepší. A pak jsem si koupila ještě, co mi doporučila, takovýhle balón na prostě protahování. Jdu si nastavit stretching. Co je? Tady není stretching, to musí být. A, tak asi to bude, on to změnil na flexibility. Tak já jsem tak unavená teďka, jakože mě to, nejsem spocená nebo nic, bylo to vlastně docela uklidňující, ale já jsem úplně unavená. Kolik je hodin? Mně se normálně chce jít spát. To je možná jako dobřej, že bych si dala spršku a už je 10:30, že bych šla spát jako brzo. Who is she? A nedala bych si sirníky, jo? To je asi možná i dobře. To je fakt zajímavý. Tak asi se jdu dát spršku a jdu spát. Já jsem úplně vyčerpaná. Wow. Takže další den. Už jsem ready. Stala jsem o 2 hodiny později, ale řekla jsem si, že žádný výmluvy, prostě to udělám a hotovo. Nebudu vymýšlet žádný výmluvy, nic. Ale lidi! Moje kamarádka, nebo jako kamarádka mojí kamarádky, tak mi nabídla, že bych letěla tenhle týden v neděli do Zanzibaru. Nebo na Zanzibar, já nevím, jak se to na Zanzibar asi, protože to je ostrov. Ale já, to je tak spontánní, na to vůbec nejsem zvyklá, ale jako přemýšlím, že fakt poletím. Oh my god! Za prvý, budete mít skvělý content, jo? Já jsem v životě nebyla na Zanzibaru, takže oh my god. A no, crazy. Tohle to je dobrý reset do nového roku. Prostě dělat spontánní věci, dělat věci, co vás baví a prostě se motivovat takhle do života. Prostě mít na co se těšit. To mi říká furt můj terapeut, že je hlavní mít se na co těšit do budoucnosti a takhle. A prostě... Takže teďka budu muset fakt zamakat jako s tou bakalářkou jako lidi. Fakt, jsem se hecla, jestli poletím na Zanzibar, tak do neděle musím napsat aspoň 5 stránek. Jako fakt. A je středa. Ok. Už jsem se ani doma obličej a prostě už jsem převlíknutá cvičit. Anyways, nemám moc času, takže si vyberu asi nějaký rychlejší kardio. Už ne jako dance workout, ale něco trošku jako vážnějšího, ať se aspoň jako spotím. A jdem na to. Takže jsem si vybrala 15-minutový kardio, dávám ho sem. A Milo tady se mnou hangoutuje. To bude smrt, asi budeme stát, takže. Teď nám řekl, že nebude žádná pauza. No tak to je konec, držte mi palce. Gumičku. Mám tady gumičku, nemám tady gumičku. I love you. Co mě to baví, jo? Takhle s váma. Je hlavní, že máte pohyb nějaký. Ach jo, momentálně jsem řešila teďka letenky, takže jsem to nedostihla docvičit, ale myslím si, že kardio jako už hotový, už stačí. Ale co mě víc štve, je, že jsem se už ochladila a teď mám jít dělat ještě břicho a už se mi vůbec nechce, protože jsem prostě jako vychladla, že už nejsem jako zahřátá. Ale dala jsem si 10 minut kardio místo 15, to je v klidu, začínáme, it's ok, to jsou moje výmluvy, nevadí, ale jdu dělat břicho, takže to bude v klidu. Tak jo. Tak Milo mě teďka celou oslintal, že prostě na mě ležel. Vidíte to? Milo, já nemůžu cvičit s tebou. Ty prostě seš moc velký mazel. On mě nenechal ani cvičit. Celou dobu na mě ležel. Tak já budu cvičit dneska se ségrou. Já jsem jí slíbila, že za ní pojedu, tak budu cvičit s ní. Protože teď to asi nedávám lehce. Ani nestíhám, takže to uděláme prostě potom. And it's ok. Prostě začnu makat, jdu psát jak blázen. Protože prostě na ten Zanzibar musím. I have to. Už jsem se rozhodla. už. Už z toho nemůžu vycouvat. Je to v plánu. Tak jdu si udělat jídlo. Takže myslím, že je třetí den a včera jsem se už vykašlala na cvičení břicha a protahování, protože prostě se ségrou jsme to nějak nezvládli a bohužel jsem propadla své lenosti, ale chci vám jenom říct, že kvůli tomu, že jste něco prostě nezvládli včera nebo prostě dneska, tak neznamená, že ten další den musíte to udělat znovu a dvakrát tolik a prostě dohnat to, co jste
zmeškali, prostě takhle to nefunguje. Takhle to nefunguje, takhle to nepomůže a takhle si jenom budete trestat, jakoby, a nebudete si to užívat a musíte se naučit si trošku odpouštět. Ale zase samozřejmě nepovolit úplně. Takže jdu znova dneska, i když se mi nechce, a našla jsem si nějaký dance workout, protože ten mi přijde, že na mě funguje nejvíc. A vybrala jste jsem si... Vy, komu vaše děťátko od začátku důvěřuje nejvíc? Vybrala jsem si dance workout nějakej, 15-minutovej. Dám si zase asi břicho a pak dám protáhnutí. Protože já nemůžu už. Já mě to... furt jsem si nenašla, že by mě to bavilo. Že bych se dostala do té rutiny jako jo, jdem na to. Jo, mega mě to baví, let's go. Možná si vezmu lampičku. Mám tady bordel, tak don't judge me please. Tak, ať to máte aspoň pryč. You know what? I'm so sorry, ale to je moje realita. Dávám to zrychleně, protože tam je stejně Taylor Swift, takže nemůžeme copyright. A nikdo mi zazvolá. Já se nezacvičím nikdy. A few moments later. Já se z toho asi zblázním, já jsem zase prokrastinovala na telefonu. Ale dostala jsem jeden nápad na video, takže... Stay tuned, subscribe, ne, sledujte mě na Instagramu a na YouTube, ale napadlo mě, že bych udělala video, kde se snažím udělat tu perfektní rutinu, protože jsem velmi daleko od toho. Ale můžem to vyzkoušet. A nevím, jestli to mám zkusit na den, anebo na týden. Tak mi to prosím napište dolů. Fakt mi to jako napište, jako já se vás vždycky na něco zeptám a vy mi nikdy neodepíšete. A já potřebuju váš názor. Váš názor je velmi důležitý pro mě, protože to tvořím pro vás. You know? Anyways, zítra půjdu asi na depilaci. Jsem chtěla říct na depku. To taky. Na depilaci. Ale jdu si fakt zatancovat. Vybral jsem sice jiný kardio na 10 minut. Pak dám rychle, fakt musím rychle. Já fakt jako nestíhám už pak, jo? Ale vybral jsem si Pamelu. Když se neznáte Pamelu, tak jste nikdy necvičili během covidu. Ale jdem na to. Šiši. Mně se tak nechce jí dělat břicho. Strašně se mi. Lidi, já se tak... Moje výdrž teďka je pod bodem mrazu. A jestli mi někdo napíše, že prostě to vám za to, že jsem líná prda. Já se snažím, lidi. OK, I'm trying. Jdeme na břicho. Nevím, jestli víc nesnáším plenky, anebo cviky na spodní břicho. Tohle je fakt zabiják. A přitom prostě vím, že když jsem dřív cvičila, tak prostě tohle pro mě bylo nic. Ale je to o té vytrvalosti, výdrž, samozřejmě musíte být konzistentní a... Prostě musím se do toho zase to. Myslím se, že jsem takhle dlouho od cvičení pauzu dlouho neměla. Že dřív jsem vždycky něco dělala, aspoň badminton nebo horolezení. A teď jsem neměla fakt nic. Jestli máte stejný problém, tak aspoň víte, že v tom nejste sami. Já nerozumím, proč tolik prokrastinuju. Já přísahám, že vždycky, ale vždycky, když prostě mám dělat nějaký povinnosti, tak je nedělám a místo toho dělám něco jiného. Že prostě já vím, že teďka nedávám smysl, jo. Ale hear me out. Já prostě, když vím, že mám teďka cvičit, tak začnu být produktivní něčem jiným. Třeba teď jsem začala dostávat mega nápady na TikToky, na Reelska, na YouTube videa a na všechno. Ale jenom nejdu cvičit. Chápete to? Jakože... Já nevím, co mám dělat. Snažím se teďka postnout nový Reel. Okej. Kdyby, sledujte mě na Instagramu, tady. Já se tak těším, až budu mít konec školy. Extrémně se těším na to. Jakože já jsem ready, aby už byl konec školy. Abych už dobakalářovala všechno. Takhle je na mě závislý Milo. Takhle. Ty můj závisláku. Ty závisláku jeden. Já tady cvičím. Ty mě zase nenecháš cvičit. Já tě znám, že mě nenecháš cvičit zase. Jdu rychle odjet to pro cvičování, protože musím. Nemám na výběr. Ale budu muset rychle vyrazit, protože mám casting.
Třeba po roce. A já vím, že asi některý vůbec nevíte, že mám casting a že chodím, že jsem v nějaký agentuře jako na casting, ale byla jsem jednou na castingu. A pěkně jsem to, pěkně to bylo blbý. A nedopadlo to dobře a já se stydím před lidma a nevím proč. Jdeme na to, jdeme se procvičovat. Máme další den a zítra jedu do Hradce za kámoškou, abychom mohli jet na letiště do Bratislavy, protože jdeme přes Bratislavu. Ale momentálně si tady dělám sirníky, protože jsou moje oblíbený a prostě bych řekla, že jsou docela i zdraví. Je tam prostě tvaroh, mouka, vejce, trošku cukru a vanilka. And that's it. A k tomu si dávám takhle jogurt a bude to tak strašně dobrý. Dělám to po třetí v životě. A přijde mi, že se mi to daří mnohem líp než dřív, protože jsem dostala rady od jedné paní, která vlastně je Ukrajinka a ví, jak se to dělá a dala mi pointers. Pokud chcete někdy dělat sirníky, tak prej prostě musíte vařit na nejmenším ohni, co to jde. Já to mám teda na 4 a prostě být s nima trpělivý, což je pro mě dost těžký, protože já jsem mega netrpělivá a mám na to chuť už a prostě nejradši bych si to už dala, ale musím být fakt jako prostě trpělivá. Vzhledem tomu, že mám menší indukci než tu pánev, tak to tady musím prostě otáčet, jak totální debil. No a budu dneska cvičit se ségrou, jsme se domluvili, doufám, že to dneska už konečně vyjde, protože už to říkáme asi od pěří nebo od pondělí. A takže tak no, těším se, možná přinesu ségře ty serníky, protože jsem jich udělala hodně. Jupi, jupi. Snažím se jíst jako poměrně zdravě, snažím se spíš jako vařit. Vařit a moc neobjednávat, ale včera jsem si objednala řízek, protože prostě jsem spěchala někam a tak a sjedla jsem ho celý, ale prostě chtěla jsem si ho dát, tak jsem si ho prostě dala. Furt mám takový jako pocit, že se v něčem aspoň zlepšuju, mám nějaký ten pohyb, snažím se jíst prostě fakt jako neobjednávat přes Bolt nebo přes Wolt, prostě jídlo furt. Dřív jsem to dělala každý den, jakože večeři. Celý den. Prostě jsem toho měla hodně a nestíhala jsem, takže jsem furt jenom objednávala a vůbec se mi nechtěl vařit. A konečně mám zase jako tu motivaci vůbec jako vařit, takže jsem za to vůbec jako ráda. Nejradši bych teda fakt jako přidala na tom ohni už, protože to je fakt pomalý. Ach jo, možná to hodím na 5. Jsem fakt hrozně netrpělivá. Anyways, chtěla bych vám natočit asi jako Zanzibar, nejsem si jistá, jako stejně mi nemůžete pomoct, protože to vydám až tohle video, až po Zanzibaru asi. Dejte mi když tak jako vědět, jestli máte rádi jako třeba co všechno jim dneska, nebo nějaký nápady na videa, který byste chtěli. Já jsem to asi řekla jiný den, to je jedno. Ale nevím, jak dlouhý bude tohle video. Ani nevím, jestli tohle video vás bude bavit, je to taky něco nového, co zkouším, protože normálně točím prostě jenom celý den a hotovo, ale tady to je prostě fakt rozkouskovaný na dny, kdy prostě cvičím a takhle. Takže někdo mi volá. Wait. Teď jsem kontrolovala video a vrátila jsem se domů z prostřena. Nakonec jsme se ségrou vůbec necvičili, protože usla u toho prostřena. A dala jsem si s nima večeři a tak, ale teďka už je později, kolik je? Je půl devátý. A přijde mi... Viděli jste to? Oh. A přijde mi, že budu mít za chvíli asi hlad, takže si možná ohřeju svoje sirníky, které jsem dělala, tak vám je ukážu. A neprotáhli jsme se s Angie, nebo neudělali jsme to držení těla, takže vím, že to budu muset udělat dneska a hrozně se mi nechce. A teďka se tady tulánkuju s Milem, protože to je prostě moje mimínko. Koukejte na něj, to je prostě můj polštář. Love you. Bych o tobě mohla udělat samostatný video, vej. Nech můj řetízek. Teď už jsem od tebe. Oh, přítel bude závidět. Já se občas myslím, že Milo dřív byl člověk, protože to prostě to nejde. Ty jsi dřív musel být člověk, protože jak tohle vysvětlíš? Budeme se protahovat? Mně se tak nechce jít protahovat, ale já vím, že musím. A je to na hodinu. A už jsem to zaplatila. Might as well do it. Jdem se chvíli koukat na seriál a pak budu cvičit. Teď se vyměnili a začal se ke mně tulit kiwi. Ale je to prostě trošku jiný. Kiwi není tak tulivý. Kiwi u mě prostě jenom jako leží. Já nevím, bych to vysvětlila. Prostě ten jenom tady takhle je. A přijde mi, že má vždycky hrozně nepříjemně. Ale vím, že mě má rád, protože by tady prostě u mě nebyl. On to není takový tulánek, no. A hlavně on má hrozně takový ostrý jako nohy. Nebo ne jako ostrý, já mu stříhám drápy, ale on je tak těžký. On prostě, když na mě stojí těma jeho mini, pidi mini tlapičkama těma dle,
tak mi přijde, že budu mít díru v těle. I love them so much. Jak je možný, že nemáš chlupy, ale máš vousy trošku? To je divný, ne? Mě se tak nechce. Já se z toho odblázním. Teďka koukám na všechny a všichni se najednou barví na růžovo. Že bych měla nějakou... Mě by růžová podle mě neslušela, já jsem na to moc tmavá. Nebudem to... Napište mi do komentář. Že chcete, bych šla na růžovou. Na Valentína. Oh my goodness, to by bylo hustý. Tak tohle byl pěknej fail tohle video. Lidi. No, souhlas. Souhlas, Kivy. Takže, pokud jste koukali na moje video ze Zanzibaru, tak jsem říkala, že dělám video ohledně cvičení, restartu mého života a tak dále. A už se ani pořádně nepamatuju, co jsem v tom videu točila. Teda jakože přesně, protože jsem cvičila předtím, než jsem letěla na Zanzibar. A pak jsem myslela, že po Zanzibaru, po nejlepší dovolený mýho života, tak budu úplně změněný člověk a budu vylepšený člověk a všechno bude skvělý. Rovnou si u toho složíme oblečení, když už jako to tady to. Můžem rovnou udělat thumbnail. Musím vám být upřímná, což já se snažím jít vždycky, ale ty kráso. Leden, začátek tohohle roku, kromě tý dovolený, mě tak posadil na zadek, že jsem se z toho málem nespamatovala. Já nevím, jestli to bylo tím, že jsem byla na dovolený a prostě ta dovolená byla tak skvělá, takže když jsem se vrátila sem, tak to byl pro mě úplně depresivní moment. Nevím, jak se to stalo, co se stalo, ale můžu vám říct, že takhle na dně jsem nebyla hodně dlouho. Já nevím, jestli jste si toho všimli nebo ne, nebo jestli mě sledujete na Instagramu, ale prostě jsem měla asi dvoutýdenní nebo týdenní pauzu s postováním a se vším a prostě jsem byla, jako kdybych vymizela z povrchu země, což na mě je docela neobvyklý, protože já docela spamuju, jo. Ale jde o to, jako já jsem si taky uvědomila tím věci, podle mě mi to pomohlo a je v pohodě, že každý si tím projde aspoň jedno, nebo prostě se to stává a je to OK. Ale já jsem byla tak nějak vyčerpaná, nebo já nevím, co mi bylo, ale já jsem chtěla cvičit pilates a takhle a dělat dokonce i jogu a prostě zase dělat to protahování a různé věci, já nevím, co všechno, ale prostě dělat různé věci, abych byla zase produktivní, jako jsem byla na Zanzibaru. Prostě jsem chtěla hodně řešit jako svoje zdraví, jak mentální, tak fyzický a prostě být v pohodě. You know? Jako to byl účel tohohle videa, restart mého života. No a já si myslím, že já jsem dostala takový restart díky mému jako hodně velkému pádu mentálního, tak teďka mám pořádný restart po měsíci, co jsem začala tohle video, jo? Protože jsem začala tohle video před Zanzibarem, což bylo nějak 15. a dneska je 18. února a začala jsem 15. ledna. Takže to byl pěkný fail, ale zase je to fakt jako reálný tohle, to, že se to stává. Cvičila jsem asi 4 dny doma tady, pak jsem cvičila na Zanzibaru každý den skoro a od té doby, co jsem se vrátila, jsem asi 3 týdny vůbec nic nedělala a bylo to teda síla. Já jsem si uvědomila, že to volno fakt potřebujem, ale extrémně, jakože prostě you don't even understand. To volno tak strašně ten člověk potřebuje a ne volno, že nejde to do školy, nejde to do práce, ale jdete ven s kamarádama do kina, já nevím, zavolat doktorce nebo něco. To není volno. Já jsem si myslela, že to je volno, když pojedete ven s kamarádama. Protože to je fajn, to je jakože trávit volný čas, že jo? Tak prostě to berete jako volno. Ale vaše mentalita nemá volno. Vy jako v sobě nemáte volno. Já jsem dřív neuměla trávit čas sama. A pak jsem se dívala, že jednou za 3 měsíce jsem měla úplný mentální breakdown, že jsem nemohla pořádně vylíst ani z postele. Ale prostě mi došlo, že volno, pořádný volno si udělat, je fakt nic nedělat celý den. A prostě si to užít a necítit se líně, necítit se, že jako netrestat se za to, you know? Jako necítit se, že jste hrozný líný zadky, pak se budete ještě víc nesnášet, pak z jednoho dne bude týden tohle toho, co budete dělat. Nebo já jsem nechtěla zvedat telefon, já jsem si nechtěla s nikým psát, já jsem nechtěla nikoho vidět. Já jsem jako fakt byla ráda, že jsem nakrmila kočky. Jakože takhle nízko, takhle prostě low, mentálně jsem nebyla hodně dlouho a myslím, že to byl takový můj jako wake up call, prostě abych se probudila, otevřela oči a řekla si, hej, nemůžeš se porovnávat s jinýma lidmi. Protože já si vždycky říkám, že když jako takhle dlouho nic nedělám, tak prostě bych mohla dělat jiný věci. Mohla bych zamakat na sobě, na mojí značce, na škole, na všem,
protože ostatní makají mnohem víc než já třeba. A jako to může být pravda a dost pravděpodobně je, ale každý má úplně jiný život, každý má úplně jinou cestu ke svýmu cíli a takhle. Je to úplně šílený. Mně přijde, že pokaždé, když se uvědomím takovéhle věci, tak mi úplně vybuchne část mozku. A já vím, že pro některý to je samozřejmě, ale prostě já nevím. Já nevím, jestli vás baví takovýhle jako statický videa. Já bych mohla dělat klidně takovýhle statický videa, ale přijde mi, že to není úplně zajímavý, protože se nic jako neděje, že nechodím nikam a takhle. Ale dejte mi vědět, protože první část toho videa, co jsem natočila před měsícem, tak byla velmi aktivně, že jsem cvičila a takhle, ale chci tímhle videem se donutit, namotivovat se a fakt začít zase věnovat sama sobě. A fakt udělat ten pořádný restart. Ne jenom, že cvičím, nebo že jim zdraví, ale všechno. Protože pokud jste fakt viděli ten Zanzibar, tak zase začnu psát sem, zkusím fakt zmeditovat a chodit spát brzo. Protože takhle pozdě jsem nechodila spát hodně dlouho. Já jsem v mých depresivních chvilkách chodila spát třeba v 8 ráno, jo. A to není, že jsem byla na mobilu na mizu, prostě jsem vůbec nechtěla chodit spát a pak jsem chodila spát pozdě a pak jsem stávala pozdě a byla jsem. A takhle celý den se mi už naprogramoval, abych nic nedělala a byla líná a ještě víc jako depresivní. Takže je to crazy. Ještě, že mám ty kočky, které mě občas naštvou a rozesnějou, abych mohla myslet na jiné věci, ale jako dostalo mě to. Takže tímhletím dneska, že začínám zase tohle video, nebo pokračuju tohle video, tak se půjdu teďka napsat tohle, ráno jsem měla meeting, jdu si tohle napsat, dík zadek, strč mi ho do obličeje. A pak se donutím dát si tu meditaci a držení těla. Nemusím cvičit, ale aspoň to držení těla, který mám od Lery, by the way, a je jako fakt super, takže ho chci dokončit, protože jsem ho začala a nedokončila, takže zkusím začít zase od znova a uvidíme. A nebudu na sebe jako moc tlačit, prostě to chci udělat. Takže tohle, meditace a pak cvičení. Jo, a vlastně jste chtěli ještě vlog s kočkama denní, tak vám ho jednou udělám, možná zítra, uvidíme. Že by vás bavilo, co dělám s kočkama celý den, jako ono toho moc není, oni chtějí furt to samý. Oni chtějí jídlo, jídlo a jídlo. A čas od času laser na hraní. Samozřejmě jsem jejich služka a uklízím záchod, ale mohlo by to být fajn pro vás. Takže konečně jsem se donutila dodělat jedno video, který jsem strašně chtěla dodělat, ale to vyjde až později, to vyjde asi za týden. Chtěla jsem vám teda říct, že jsem pár dní měla zase takovej svůj hodně pomalej den, kdy jsem nic nedělala a zase jsem se samozřejmě cítila trošku blbě. Míň, jakože ne tak blbě jako předtím, ale furt jsem se cítila jako neproduktivně, ale donutila jsem se dneska psát zase. A teďka si dám asi rychle jeden z těch cviků, nedám si ten nejdelší, ale dám si jeden z těch cviků, abych prostě něco dělala a cítila se dobře. A chtěla jsem vám tímhle říct jako, že fakt jako nebuďte na sebe tak hnusný. Já jsem teďka točila video o sebelásce a přitom prostě jako jo, dělám sebelásku samozřejmě, ale je to proces prostě a ne každý den je úplně stejný, ne každý den se cítím tak dobře jako normálně, ale je důležitý, abyste si uvědomili, že prostě nevím, zvládnete to, já vám věřím, jdu cvičit naposled v tomhle videu. Rozhodně tohle nemělo, jak bych to vyslala, rozhodně tohle nemělo výsledek, který jsem chtěla, aby to mělo. Já jsem na konci tohle videa chtěla být víc fit, mít už svoji vlastní rutinu a nevím, zhubnout nebo něco, ale tohle to... Kivi, co se tady? Chtěla jsem vám říct jenom, že tohle je ono, tohle je ta realita. Dřív bych se ubíjela za to, jak jsem tohle video udělala špatně. Já bych ho smazala a natočila znova. A prostě ne. Tímhle sama sobě odpouštím a posouvám se dál a tímhle vám chci ukázat, jak to tak, jak by to mělo být. Nevím, jestli vám to nějak pomůže nebo něco, ale yes. Takže jdu cvičit, až docvičím, tak se k vám vrátím a pak si jdu dát řízek. Terrible. Tohle vůbec nebylo účel videa. Já jsem ještě ani neviděla ty klipy předtím. Až se podívám na to hotový video, no já se ze sebe zblázním. A vy, jestli koukáte, tak asi musíte být tak strašně zmatený za celý tenhleto video. Tak to je nejvíc vtipný. No nevadí, jdem cvičit. Tak, už jsem docvičila a cítím se dobře. Nechtělo se mi, abych řekla pravdu, ale tohle je teda můj, nevím ani jak to tohle je můj restart. Ten restart furt jako trvá a furt se snažím zdokonalovat nebo jako vylepšovat ty moje dny, ty moje rutiny a takhle, takže
Pokud chcete další takovýhle videa nebo nějaký progres, jak se cítím, jak mi to jde, abyste se mohli třeba taky inspirovat a taky byste mohli takhle se mnou touhle cestou jít, tak mě nezapomeňte odebírat a samozřejmě, jestli vám líbilo tohle video, tak mu dejte like, odebírejte a samozřejmě nezapomeňte zvoneček, aby vám neušlo žádný video a sledujte mě na ostatních sociálních sítích, kde postuju mnohem častěji. I love you so much. Začínají zase renovovat, zase začínají pracovat, ale to nevadí. Mám dobrou náladu, jdu se najíst. And vidíme se v dalším videu. Love you so much.